get some tequila. Takže bazén lidi, já vás vítám u dalšího videa a přeju vám krásný nový rok 2016. Chci vám poděkovat za všechno, co se stalo, za všechny prostě, za všechny fanoušky. Omlouvám se za můj hlas, teďko ne, prostě brečím, ale je to štěstí, že jsem potkala všechny vás. Prostě fanoušky, kolik z vás sejdlo, jsem splněla nějaký slib. Já jsem potkala spoustu úžasných nových lidí a že můžu plnit, co jsem slíbila. Že mám super klub, super fanoušky a všechno. A tohle vůbec není přehrávání ani nic. Já jsem prostě trošku šťastná. Takže tak možná na mě se slyšíte, že jsem nemocná, protože mám asi angínu do nového roku, ale to nic nemění o tom, že jsem šťastná. Pardon, já se omlouvám, že jsem brečel a já jsem se to udržím. Ale omlouvám se za Maxe, ale strašně mu vám děkuji, nevím, jak vám poděkovat, ale jsem strašně ráda. Sice mám teď stresy, prostě problémy se naskytují, ale já jsem šťastná, takže děkuju a já už to radši ukončím, jinak bych to tady nevydržela, takže zatím čus, děkuju a krásný, šťastný nový rok.